Dneska je tak akorát počasí na houby. Doufám, že nějakýho hříbečka ulovím. Vidíte to? To je snad lopata. No tak ale to se hodí na traily. Jo. A další, co to je? To je hříbeček normálně. To je hřib. Matyáš tady zatím kope trať. A pokud byste nevěděli, proč já nemám kolo a nemůžu jezdit, tak je to jednoduchý. Řekni to. No prostě trochu přetočil backflip, že jo? No, můžete vidět teď na videu. Povedlo se mi to takhle přetočit. Bohužel, ale příští rok bude kolo a bude ježdění, až se spravím trochu. Doufám, že se vám líbil úvod. Teďka vám ukážu něco o tomhle kolu. Takže je to Commencal Clash. Vepředu to má vidlici Zeep Ultimate od RockShoxu. Vzadu odpružení RockShox Super Deluxe Ultimate. Má to 27,5 kola. Vzadu je přehazovačka SRAM GX Angel. A ještě to má samozřejmě teleskop. A to je tak všechno. Můžeme vám to ukázat v jízdě. Tak tohle je konec videa. Volajkujte, sdílejte, můžete i napsat koment, jak se vám líbí moje kolo, jak se vám líbilo tohle video. A teď vám k tomu řekne ještě něco Pavel. Teď budou převážně videa jenom s Matyášem, jak jsem si udělal úraz, bohužel nemůžu jezdit. Budu moc tak za 2 měsíce, takže za 2 měsíce jsem zpátky a Vidíme se. Vidíme se, čau. Čau. I said, don't stop, don't stop, don't stop talking to me.